In Isaiah chapter 53, you see how the Lord traveled on the cross to prepare the garment. In the book of Psalm 22, a potom Žalm 22. You see tam vidíte the price, tu cenu, the cost, the price that the Messiah paid to give you the garment free of charge. Tu cenu, kterou Mesiáš zaplatil, abyste to roucho dostali zdarma. You see the price. Vidíte tu cenu. So, this garment is given to the church on the day she receives Jesus. Takže tohle roucho je dané církvi v dni, kdy přijme Ježíše. But the question is, ta otázka je, has the church maintained this garment, fine linen, bright and clean? Zachovala církev tohle roucho zářivé a čisté? One of the things you hear about this garment, jedna z věcí, kterou čteme o tomhle rouchu, is the following. Je toto. He says, říká, fine linen, ten, to zářivý kment, bright and clean, bright, světlý a čistý. Meaning, čímž myslí, you and I, ty a já, based on the Bible, podle písma, what the Bible describes the garment, podle toho, jak ho písmo popisuje, you and I, ty a já, if we are standing here, když se tady postavíme, and somebody is wearing that garment, a někdo bude mít to roucho, we should all be able to see it obvious like this. Takže všichni bychom na to měli být schopni takhle hledět. Meaning it is obvious. Je to obvious. Očividné, zřejmé. Hey. Where? He's saying, on říká, in other words, jinými slovy, it is not hidden. You cannot hide it. Není skryté, nemůžeš ho schovat. Meaning, čímž myslí, if somebody in the Czech Republic is wearing the garment for the coming of the Messiah, jestli někdo v České republice má to roucho připravené k návratu Mesiáše, everybody in Europe can see, wow, that person, bright and bright, is wearing the garment. Tak každý to z dálky už v Evropě musí vidět, on má to roucho, které září. It is not undercover. Je někde schovaný, zakrytý. Meaning, čímž myslí, that is how the church evangelizes Jesus now. Takhle církev evangelizuje Ježíše v téhle době. He's saying, říká, that garment, I am now characterizing that garment. I'm characterizing. Popisuju to roucho. He's saying, that garment, to roucho, is the righteousness of the church. Je to ta spravedlnost církve? Righteousness. Spravedlnost. Your holiness. Svatost. At this hour. At this hour. A od této hodiny, when the world, když svět, right now, právě teď, is very evil. Je velmi zlý. He's saying, but for you, ale pro vás, who are preparing for the Messiah, když se připravujete na Mesiáše, this is when your holiness is highest. It's high. Very high.